Mým dnešním hostem v pořadu Na zdraví je šéf Pražské záchranky doktor Petr Kolouch. Dobrý den, pane doktore, já vás vítám. Dobrý den. Já půjdu asi rovnou k věci, takovým hodně závažným a hodně diskutovaným tématem v dnešní době, samozřejmě téma koronavirus. Je to téma, které vídáme v médiích, slýcháme ho dnes a denně, všichni si o něm čtou z internetu. Ta panika, která tady vzniká mezi lidmi, i já to vnímám osobně, mezi přáteli a rodinou, myslíte si, že je na místě v takové míře, v jaké probíhá? Tak panika je vždycky špatně, protože zatlačuje racionalitu do pozadí a v tuto chvíli můžeme společně vyhrát pouze, pokud budeme racionální a budeme spolupracovat. Co to znamená? Samozřejmě ta situace není jednoduchá, je to kontakt s neviditelným nepřítelem, je to nový virus, který opět, tak jako v předchozích letech, nás překvapila ptačí chřipka, potom prasečí chřipka a tak dále. Ale všechny orgány, které jsou za to zodpovědné, ať už na rozhraní státu, anebo na rozhraní územně správního celku, to znamená kraje, pro nás je to hlavní město Praha, což je náš zřizovatel, tak dělají všechny kroky k tomu, abychom právě udrželi tuto epidemii na uzdě a pomohli pacientům, kteří buď mají jenom strach, nebo jsou v karanténě, nebo jsou v nějakém riziku, že to onemocnění vypukne, anebo onemocněli. Ano. Dobrá zpráva je, že 80 % pacientů, ať už ta celková čísla budou jakkoliv vysoká, tak projde tím onemocněním jako kteroukoliv jinou virózou a nijak to jejich zdravotní stav závažně nepoškodí. Těch 20 % bude vyžadovat hospitalizaci nebo nemocniční ošetření a okolo 3, maximálně 5 % půjde o stavy závažné, kde nelze jaksi se nepodívat na to, že dojde i k úmrtí. Takhle to vlastně chodí i u klasické chřipky, pokud to dobře vnímám. Když třeba je chřipková epidemie v České republice, tak ty čísla jsou, řekla bych, podobná, anebo, nebo ten koronavirus má těch, jak vy říkáte, 20 % lidí těch s těmi závažnějšími průběhy nebo s tím závažnějším postižením. Je to vyšší číslo oproti třeba klasické chřipce, která nás tady třeba z jara nebo na podzim postihne v České republice? Myslíte těch komplikací? Myslím těch jako závažnějších komplikací. Tak ta správná odpověď je, že to ještě nevíme, protože je to nový virus. To je vlastně pravda. Ano. Ale na druhou stranu všichni odborníci, jakými jsou třeba pan profesor Primula, dnešní náměstek ministra zdravotnictví, letitý infektolog, děkan Hradecké fakulty, potom ředitel fakultní nemocnice v Hradci Králové a vlastně celoživotně se věnuje vakcinaci a práci s infekcí, tak se domnívá, že ta čísla budou víceméně kopírovat standardní průběh epidemií, akorát prostě to agens, ten virus je nový. A to, co my můžeme pro klid situace udělat, tak je za prvé snížit skutečně tu nadbytečnou opatrnost a nadbytečnou paniku, protože prostě to znamená, aby se zavíraly obchody a vykupovaly se zásoby a aby na pacienty v karanténě se jaksi dívalo nějakým prostě nepřirozeným pohledem, ale i to, aby se lidé nadbytečně shromažďovali. Jistě není v tuto chvíli šťastné cestovat do těch zón, které nějakou karanténu už mají, ať už v Evropě, nebo v zámoří, nebo naopak v Asii. To je věc, kterou může racionálně uvažující člověk ovlivnit. Dobrá zpráva je, že Česká republika v hygienických standardech je na velmi vysoké úrovni a kvalita bydlení u nás není taková, že bychom tu řešili prostě různá geta, různé jakoby kolonie, které samozřejmě s hygienickým režimem jakýmkoliv mají problém, protože ve chvíli, kdy přijde viróza, tak vzpomeňme i na naše recepty od našich babiček, to znamená silné slepičí polévky, dostatek tekutin, fyzikálně se vypotit, neužívat příliš ty moderní léky na snížení teplot. Tady vás zastavím, protože léky na snížení teplot, aby jsme tady byli přesní pro naše diváky, když teda dostanu teplotu v téhleté době, kdy tady řádí koronavirus, najednou mám 37,5 nebo 38 a samozřejmě si uvědomím, že jsem nebyla v žádné té rizikové oblasti, ale normálně chodím do práce, děti do školy. Co tedy teď mám dělat? Normální člověk by si vzal okamžitě i Balgin nebo Paralen, aby mohl fungovat, aby prostě si řekne, tak to zase není žádné jiné příznaky, nemám, nebo maximálně trošku kašlu. Teďko bychom mohli být úplně přesně konkrétní a vy jste to chtěl doříct a tak tady bych jenom to chtěla podtrhnout a vypíchnout tu radu od vás. Všemi prostředky musíme podpořit vlastní imunitní reakci. To znamená schopnost našeho těla si pomoct, protože se nejedná o bakterii, kde jsou antibiotika, kde se antibiotika používají. Takže antibiotika nebrat? Antibiotika nebrat, první zpráva. A ten virus se inaktivuje v době, kdy se zvýší naše tělesná teplota a horečka je v tuto chvíli kurabilní. To znamená, je to to, co vlastně zamezí množení toho viru a co nám umožní se s ním vyrovnat. Jak dlouho tu horečku máme nechat? To je hodně individuální, bude záležet, jestli se jedná o mladého zdravého člověka, anebo jestli se jedná o vlastně třeba rizikové děti nízkých váhových kategorií, nebo naopak seniora polymorbidního, to znamená s dalšími přidruženými choroby. Tam je potřeba toto individuálně konzultovat se svým ošetřujícím lékařem, ať už je to praktik nebo infektolog, a zahájit hlavně prevenci komplikací. Ano, ale je dobrá zpráva, že vlastně vlastní vyrobená teplota, která je chlazena třeba jenom fyzikálně, to jsou ty klasické poučky o studeném ručníku do různých částí těla, třísla, krk, že jo, podpaží a tak dále, a k tomu dostatek tekutin, a vyrobit horečku znamená, začínáme se léčit. Ano, já tady s tím názorem naprosto souhlasím a i ho praktikuji sama na sobě i na svých dětech a snažím se takhle radit i svému okolí a velmi často se setkávám s dotazem, že ten klient mi třeba nebo ten známý mi řekne, no dobře, ale já mám takovou teplotu, že nemůžu ani chodit, nedostanu se ani k doktorovi a dneska, když chci zavolat lékaři, abych se s ním poradila, protože se všude doporučuje, ať se nejezdí městskou hromadnou dopravou, tak já se tam prostě nejsem schopná dovolat. To znamená, pojďme tady to, co vy jste vlastně řekl, shrnout v tom, abychom dali jakoby našim divákům jakýsi malý návod, aspoň než se dovolají, kam mají a než se ta situace sklidní. Takže pokud mohu, vy mě když tak opravíte, necháme teplotu běžet do té doby, dokud to jde, aspoň třeba... A jsme schopni pít a hradit tekutiny a fyzikálně chladíme. Ano, třeba i mokré ponožky stačí, nebo mokré rukavice, tak aby jsme skutečně snížili takovéto to nejhorší opojení tou teplotou. Mně třeba hodně pomáhá, když ten člověk, když má takovouhle teplotu, takovýhle stav, že úplně není ve vodorovné poloze. Je lepší, když třeba polosedí nebo někde... Tak budete-li mít virózu takovéhoto typu, budete velmi unavená, budou vás bolet klouby. To jsou všechno příznaky chřipkového onemocnění, virového onemocnění a to jsou bohužel ty příznaky, které jsou těžko jaksi zvládnout. Proto si pomáháme těmi léky typu paracetamol, typu ibuprofen. Nicméně zase na druhou stranu my potřebujeme maximálně podpořit vlastní imunitní reakci, abychom se s tím virem vypořádali, a jedna z metod, který ten virus nepřežije, je zvýšená tělesná teplota. Ve chvíli ale, kdy nejste schopen pít, kdy nejste schopni už vlastně tohleto zvládnout, nebo kdy se jedná o malé děti, nebo naopak o seniory, tak tam už je potřeba přesná rada lékaře a hlavně klinické vyšetření a udělat ho v systému, abyste nezatížili zbytečně okolí. Ano. Takže příjmová místa nemocnic dneska zařizují vlastně separované jednotky, kde je samostatné místo pro tyto nemocné. Takže nejezdit na pohotovost rovnou? To je otázka, v každém kraji toto je řešeno jinak a já zodpovídám za hlavní město Prahu a nemocnice, které jsou za to zodpovědné, tak mají oddělené prostory pro podezření na infekci, ať už koronavirovou nebo jinou, a pro pacienty, kteří potřebují jiné ošetření. Stejně tak naše vozy jsou připraveny poskytovat plněhodnotnou přednemocniční neodkladnou péči pro pacienty jakéhokoliv charakteru, a ve chvíli, kdy se jedná o pozitivní cestovatelskou anamnézu, virové onemocnění se zvýšenou teplotou a s projevy zánětu horních cest dýchacích, tak už naše operační středisko vysílá kompletně vybavený tým, který ví, jak má postupovat a také ví, v jakém izolačním režimu pacienta převést. Pojďme to tedy upřesnit. Ano. Vy jste jmenoval tedy ty faktory, kdy mohu zavolat záchranku, pochopila jsem to dobře? Ano, první věc je, že pokud vám jde o život, cítíte se, že vlastně se něco stalo, tak tísňová linka je v pořádku. Pokud vám jde 155. Pokud vám jde ale o informace, jak se máte chovat po návratu z Itálie z různých zemí, tak Pražská hygienická služba zřídila informační linku. Tyto dvě rozbočky jsou velmi důležité, aby naše tísňová linka byla volná pro stavy ohrožující život, aby bychom mohli poskytovat péči a informační středisko, které je zřízené, tak aby bylo využíváno právě k poskytování informací. Pane doktore, dovolte mi to zopakovat, ještě tohleto celé a shrnout pro naše diváky. Nám teď na obrazovce běží telefonní čísla těch tísňových linek Pražské hygienické stanice, to, o čem jste vlastně hovořil, kdy tedy diváci si můžete nechat, nebo zavoláte si na tyto telefonní čísla a řeknete, jaké příznaky máte a poradíte se, zda je nutné vyhledat lékaře nebo volat vaši asistenční službu. A pokud už tedy jste byli v krizové oblasti, ať už to byla Itálie nebo jiná oblast, která je v této fázi označená jako oblast krizová, máte teplotu, máte respirační potíže, to znamená kašel, rýmu, bolesti kloubů a horečku, tak v tomto případě můžete volat linku 155 a domluvit se na výjezdu záchranné služby. Je to tak? Naše operátorky vyhodnotí závažnost tohoto stavu a umíme situaci vyřešit. Může to být i výjezd, může to být konzultace, anebo to může být vrácení na to informační telefonní číslo.